Je po přestávce a já volám pana Skalického. Halo, halo, slyšíme se? Já vám přeji dobrý večer, slyším vás. Já vás taky slyším, pane Skalický, přeji vám opravdu pěkný dobrý večer a díky, že jste si na nás udělal čas. Já přeji dobrý večer vám i posluchačům. No a právě proto, abychom se nechodili, protože máme toho hodně, tak my jsme se domohli, že bychom si ty témata vzali. Tak každý z nás asi zná román George Orwella a 1984 a Velkého bratra. Mně, moje otázka první, na váš názor, před 30 lety by mě ani ve snu nenapadlo, že budu šmírovaný kamerami na ulicích, na benzínkách, v obchodech, na záchodech, v hotelích, já nevím, všude možně. A kdyby mi to tenkrát někdo řekl, tak mu řeknu, že se asi zbláznil. Tak jak to vidíte vy, to je v podstatě naprostá ztráta soukromí. A to nemluvím, to bude další otázka na další technologické výmysly. Jak to vidíte vy, tohleto šmírování těch lidí a ztrátu soukromí maximální? No, já se obávám, že ten román od Orwella jsme už dávno překonali. My jsme na tom daleko hůř, než si ten spisovatel v době, kdy samozřejmě ta elektronika byla na úplně jiné úrovni, dokázal představit. My skutečně jsme ztratili soukromí a to soukromí se stává pomalu tím nejcennějším statkem, který nějakým způsobem, nebo o který bychom se měli nějakým způsobem zasazovat. Nejde jenom o šmírování pohybu. Já si myslím, že jsou to takové tři hlavní jaksi atributy. Jsou pohyb, to znamená to, co jste popsal, šmírování na všude a za každých okolností. Potom jsou to platby, to znamená víceméně šmírování člověka za co a jak platí. Hmm. A potom je to veškerá jeho komunikace, to znamená telefony, internet, s kým se baví, jak se baví, komu co posílá, komu co říká, kde co říká. To znamená, to jsou asi tři okruhy, kde jsme to soukromí ztratili a kde nějakým způsobem asi náprava, že by jsme ho získali zpátky, možná nebude, ale bylo by potřeba asi tu cestu do pekel nějakým způsobem přibrzdit. Ono nelze říct, že můžeme si dovolit odmítnout kamery na náměstích a kamery v ulicích a že prostě budeme kamery na letištích nebudou a podobné věci, protože pochopitelně ten hlavní důvod, který samozřejmě nám je předkládán, to znamená boj proti kriminalitě a boj proti terorismu, tak samozřejmě určitý význam to má a také nemůžeme říkat, aby policisté honili pachatele trestných činů na koních, když celá společnost prostě jezdí auty. Ale samozřejmě je potřeba o každém tom kroku vést diskuzi a každý ten krok, který narušuje soukromí občanů, velice pečlivě zvažovat, zda je nutný a jak si pro zachování toho bezpečí nějakého společnosti ve společnosti nezbytný, anebo zda je nadbytečný a zda naopak ta psychóza víceméně ochrany bezpečí je v nás vyvolávána právě proto, aby to šmírování bylo umožněno. Ale ono to není jenom to šmírování. Ono teď se tady hovoří o tom zavádění 5G a já jsem se dočetl, že by se to cpalo, ty anténky, malenké přijímače a vysílače do všech elektronických přístrojů, včetně žárovek, tak to už bychom neměli soukromění v ložnicích, pane Skalický. To je něco to je právě to, o čem jsem říkal. My musíme skutečně vést diskuzi o tom, o každém kroku, který bude následovat. To znamená o každém tom zhoršení toho našeho soukromí a víceméně těch opatření proti tomu našemu šmírování. Tam jde o to, že zavádění 5G je především o znásobení počtu přenášených dat. To znamená, v současné době těch systémů je celá řada, potom si určitě o nich budeme bavit, ale ty systémy ne úplně spolu vždy komunikují,
a jednotlivé body těch systémů spolu vzájemně nekomunikují. Samozřejmě ten internet 5G budou nám vysvětlovat, jak je to důležitý a jak je potřeba to zavést a jaké výhody to přinese. Představte si, že veškeré měřiče ve vaší domácnosti budou mít tyto antenky, budou komunikovat v rámci systému, v rámci té sítě 5G a bude komunikovat měřič topení, měřič vody, měřič plynu a měřič elektřiny. To znamená, nejen to, že samozřejmě vodárny vám pošlou účet za spotřebovanou vodu, ale někdo bude vědět, kdo si dokáže ty data z toho systému zjistit, že kdy jste vstal, kdy jste si natočil 2 litry vody do konvice na kávu, kdy jste šel na velkou, protože to je 10 litrů vody, kdy jste se šel vykoupat nebo vysprchovat. To znamená víceméně, samozřejmě nám bude předesláno to, že nebude muset chodit ten odečítač, který každé 3 měsíce prostě se musí podívat na váš odoměr a že to ušetří ty mzdové náklady a všechno, ale samozřejmě někdo získá kompletní váš časový rozvrh vašeho dne, vaše návyky, o tom bude vědět, jak dodržujete hygienu a já nevím co všechno. To jsou věci, které jsou velmi nebezpečné a o kterých je potřeba hovořit. Někdo bude říkat, nebo někdo získá zase přehled o tom, nakolik si vytápíte ložnici, nakolik si vytápíte kuchyň a bude z toho třeba usuzovat váš denní režim. Může to být využito k nějaké obchodní nabídce a může to být zneužito k něčemu jiné, k něčemu, co momentálně nemůžeme ani pojmenovat. To jsou skutečně šílené představy. No ale co proti tomu dělat? Já teda vidím jedinou věc a to je upozorňovat na to politiky, kteří tady se u nás vystupují a apelovat na ně, aby se tomu bránili, aby se tyhle ty prováděcí zákony, které jsou nařízeny z Evropské unie, ale aby jsme se postavili a aby jsme je nepřijímali. Jak jinak se proti tomu můžeme bránit? No, my víceméně dokud budeme členy Evropské unie, tak nemáme šanci nepřijímat víceméně to, co nám říše nařizuje, tam je to víceméně dané. Takže já skutečně vidím jedinou cestu jako odchodu z Evropské unie, protože ta reforma Evropské unie, ve kterou jsme mohli doufat před volbami do Evropského parlamentu, se evidentně nedostaví. Víceméně jaksi předsedkyně Evropské komise je asi to nejhorší, co nás mohlo potkat, i když prostě osud Bundeswehru možná, že třeba něco pozitivního vznikne, že jestli tak, jak dopadl Bundeswehr, dopadne Evropská komise, to nevím. Já to doufám. Ne, s ohledem na to, že Německo je víceméně historickým protivníkem nás Čechů 1000 let, tak samozřejmě to, že jaksi Bundeswehr se stal za neuvěřitelné peníze nebo je schopným, mě jako Čecha vůbec nemrzí. Jestliže to, kterou padne Evropská komise, i když já si myslím, že zase málo kdo překoná Junckera z jeho komunikací s mimozemšťany, ale nevím, to jako samozřejmě to ukáže všechno čas, ale tam je problém, že skutečně ve chvíli, kdy přijde nařízení nebo směrnice z Evropské unie, tak si nikdo nedovolí to nepřijmout do té doby, než tady občané prostě politicky rozhodnou, že v té Evropské unii nebudeme, to znamená zvolí politickou sílu, která ve svém programu a následně teda potom v jeho dodržení bude mít odchod z Evropské unie. To je přesně, já to říkám vždycky, když tady v podobných pořadech, je to na nás, na lidech. Protože pokud my, občané České republiky, voliči, si zvolíme stranu, která to má v programu, tak je to šance na to, že v podstatě se, jak to zpívala v modlitbě Marta Kubišová, vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, o lide český. Jak to jsou slova Jana Amose Komenského. Takže ještě tam máme jednu drobnou mezihru. Jedna věc je program strany a druhá věc je naplnění a mezi tím máme možnost korupce. A tam je samozřejmě vždycky riziko, že ten, který politik bude skorumpován a bude skorumpován tak, aby ten volební program nenaplnil, anebo bude vydírán. A to je zase, jsme zpátky u toho šmírování. Samozřejmě, že všichni
jsme nějakým způsobem objektem toho šmírování a ten zájem o nás je víceméně obecný, ať už je to snaha nám prodat nějaký výrobek, snaha zjistit naše zvyky nějaké, anebo naprosto legitimní snaha orgánů činných v trestním řízení prokazovat nějakou případnou naši trestnou činnost, kdybychom ji páchali. To jistě. Ale samozřejmě zpravodajské služby mají prvotní úkol, a to je schánět kompromitující materiály na politiky. A v tom je právě to riziko, o kterém hovořím, že samozřejmě politik se sebelepším volebním programem, bude-li zvolen a bude-li na něj zajištěn právě těmito cestami, anebo jinou cestou, nějakou klasickou, nějakou jakoby svědeckou výpovědí, nebo dojde k nějaké konstrukci jiné, bude-li na něj zajištěno nějaké kompro, no tak samozřejmě potom to s naplněním toho volebního programu nebude příliš slavné. Ano, to souvisí s tím, jak jsme se spolu bavili, s těmi takzvanou psychologickou operací, to znamená, kde se lidem úmyslně podávají dezinformace, informace a odhalování dezinformátorů, protože třeba Svobodné rádio a já osobně jsem zařazen mezi konspirátory a jenom a rusofily a jenom proto, že říkáme pravdu, objektivní pravdu, jaký cítíme. Co byste mohl, pane Skalický, o těch psychologických operacích, které jsou samozřejmě v rámci těch tajných služeb, co byste o tom mohl říci? No, upřímně řečeno, berte to tak, že většina informací nebo většina toho, co média prezentují jako informace, jsou nějakým způsobem manipulace. A část toho, malá část, jsou dezinformace. Ve chvíli, kdy si někdo dovolí říct, že odhaluje dezinformace, tak většinou je tím největším manipulátorem a dezinformátorem. To je samozřejmě víceméně takové to, že zloděj křičí, chyťte zloděje. Média mají svoje vlastníky. Já už jsem to tady říkal několikrát. Každé médium někomu patří a pakliže to je médium veřejnoprávní, tak má svého uzurpátora, který ho uzurpoval a který si tam nějakým způsobem rozděluje pašalíky a rozděluje třeba ty peníze od daňového poplatníka, potažmo teda od toho koncesionáře, a nakládá s nimi tak, aby nějakým způsobem získal za prvé teda sledovanost, ale hlavně nejdůležitější pro ně je uchování nebo uzurpace a uchování moci pro vybranou skupinu. To znamená, že prakticky jakmile se setkáme s jakýmkoliv médiem, tak je tam určitým způsobem nějaká manipulace, která vyjadřuje vůli toho majitele, potažmo vůli toho zadavatele, který tomu majiteli dává úkoly. Říkám, vždycky nejhorší jsou ta média, která si hrají na to, že odhalují ostatní špatná média, to znamená různí ti nepodplatitelní, neovlivnění a tak dále, tak většinou jsou na tom většinou nejhůř. Ty jsou skutečně ve vleku těch svých zadavatelů. Ale jak můžeme my, občané, odhalit, co je to skutečná informace a co je dezinformace. Například, uvedu příklad. Dneska naše média, ty mainstreamová, zcela normálně používají, podle mýho názoru nesprávně, termín anexe Krymu. A já to považuji za dezinformaci záměrnou, protože tam anexe nebyla. Ale jak to můžeme my, občané, odhalit tyto opravdu mnohdy velmi sofistikované dezinformace? Ale víceméně to je, anexe Krymu je součást propagandistické kampaně proti Ruské federaci a ta skutečně začíná od toho, že Rus je vykreslován jako hloupý opilec, Rusko je vykreslováno jako zaostalá zlá země, kde dosud vládne socialismus, přitom víme, že současné ruské vedení je víceméně antagonistické
veškerým socialistickým nebo komunistickým tendencím. Komunisté jsou jedni z největších kritiků Vladimíra Putina. Nicméně stále ta média, ať jde o zprávy, komentáře, anebo i nějaký jakoby pseudohumor, který se rozesílá různými jaksi mailovými a jakými cestami, tak vždycky tam jde o to, aby v českém občanovi vzniklo toto nepřátelství, aby víceméně bylo zase toto semínko. To je to samé jako vůči panu prezidentu Zemanovi. Vždycky to musí být zlý, zlapšklý člověk, který nenávidí, který škodí, který je ruským, popotažmo čínským agentem, oni si nemůžou vybrat, takže pro jistotu oba. A ve chvíli, kdy skutečně se třeba někoho zeptáte, kdy si toho pana prezidenta naposled viděl, tak otevře ústa a řekne nikdy, já to vidím z televize. Že jo? Mm-hmm. No tak pochopitelně to jsou ty schémata, právě ta psychologická válka je o tom, že v těch myslích lidí musí ten debilizační proces je o tom, že vytváří automatická schémata, to znamená automatické schéma, vidím-li vlajku Spojených států, tak svoboda, volno, bohatství, vynikající životní úroveň. Ten člověk tam v životě nebyl, to znamená, on neví, kolik je tam bezdomovců. Ale samozřejmě je to vyvoláno prostě tou mediální propagandou. Vidí-li vlajku Ruska nebo vidí-li obraz Vladimíra Putina, tak samozřejmě si to dává do kontextu s tím zlem, s tou špínou, s tím chaosem, s nebezpečností, která samozřejmě jde proti tomu, protože oni buď je ten stát vyspělý a tím pádem může být nebezpečný, nebo je ten stát zaostalý a tím pádem nemůže být nebezpečný, protože nemá prostředky. Ale to samozřejmě zase desinformátorům nevadí, oni to samozřejmě rádi spojí a ti lidé, kteří nad tím neuvažují, no tak samozřejmě to jaksi zbaští i s navijákem, to znamená, oni řeknou na jednu stranu, Rusko je zaostalé a nemají tam co jíst a potom řeknou, ale Rusko je nebezpečné, protože nás může obsadit a tyhle ty dvě informace se samozřejmě zájemně vylučují, ale to nikomu nevadí prostě, protože ty dezinformace takhle jsou víceméně cíleny na ty lidi, kteří buď nechtějí, nebo intelektuálně na to nemají si to ověřovat, a nebo na to prostě nemají čas, protože chodí do práce, mají jiné starosti, tak to prostě přijmou a takhle nějakým způsobem dál to šíří, přenáší to na své děti a pochopitelně prostě ta debilizace toho národa té naší společnosti probíhá. A je to, já bych řekl, moje další otázka, pane Skalický. Tady součástí té psychologické války jsou samozřejmě všechna vysílání Českého rozhlasu, České televize, ale nejenom veřejnoprávních médií, ale i těch, které jsou takzvaně prorežimní, to znamená i třeba televize Nova, o něco lepší je Prima, a jediná výjimka, která tady je televize Barrandov. A právě na televizi Barrandov sehnula velká lavina, že jsou to konspirátoři a tak dále. Můžete vysvětlit posluchačům, co to je pojem konspirace a jak se jí ta konspirace projevuje? No, musíme se vrátit do 60. let a taky už jsme to jednou říkali, ale samozřejmě ne každý posluchač poslouchá každé vysílání. Konspirační teorie nebo konspirátor, to je pojem, který vymyslela CIA někdy v roce 1964-65 v rámci vyšetřování vraždy Johna Fitzgeralda Kennedyho. Samozřejmě vyplula na povrch celá řada nejasností a celá řada problémů a jedním z problémů samozřejmě je teorie jediného pachatele Lee Harvey Oswalda, který měl na prezidenta střílet z pušky Mannlicher Carcano a měl do jich vystřelit několika ran. Jedna rána trefila pana prezidenta Kennedyho do hlavy a usmrtila jej. A v rámci tohoto vyšetřování samozřejmě došlo k víceméně k problémům tomu, že
Kulka, která měla způsobit ono zranění, měla současně zasáhnout guvernéra Connollyho a také ho zranit. A došlo tam k tomu, že samozřejmě ten let té kulky byl, jaksi odporoval fyzikálním zákonům, několikrát ta kulka zatáčela. Dále úbytek hmotnosti kulky neodpovídal váze střepin, které zůstaly v těle guvernéra Connollyho. To znamená, že víceméně nebylo možné, aby ta kulka, která byla nalezena jako důkaz, která víceméně měla velice malý úbytek váhový proti standardu, plus ty střepiny, tak aby to byla jedna totožná kulka. To znamená, došlo tam k tomu, že ta zpráva Warrenovy komise byla naprosto jaksi z fyzikálních zákonů a jaksi rozmetána, že je nesmyslná. A CIA to řešila tak, že dala pokyn, aby ti, kteří zpochybnují tu oficiální verzi Warrenovy komise s tím, že byl jediný vrah Lee Harvey Oswald, a že nešlo o žádné spiknutí vůči panu prezidentu Kennedymu, tak aby byli označeni za konspirátory a za šiřitele konspiračních teorií. A toto se tehdy takhle ujmulo a od té doby víceméně ti, kteří jaksi odmítají nějakou oficiální verzi, jsou označováni za konspirátory a já si myslím, že tím pádem mohou být hrdí, protože odmítnutí jaksi výsledku Warrenovy komise je znakem jenom zdravého rozumu a z nějaké znalosti nějakých fyzikálních zákonů, že prostě kulka vystřelená z pušky dvakrát nebo třikrát nezatočí a nemění směr, tak je to víceméně pro ty lidi, bych řekl, podsta. Jo. Tento materiál se dá najít na internetu, bylo to otajněno někdy v 80. letech, to znamená, když si dáte v anglickém jazyce konspirační teorie CIA Kennedy nebo Warrenova komise, tak vám tohle to přesně vyběhne. Ale co nevyběhne, tak to je 11. září 2001. A tam se označují všichni, kdo zpochybňují ten útok za konspirátory, dezinformátory a agenty a já nevím, co ještě. A přitom já jsem viděl seriál pořadů, které natočil senátor Spojených států Ventura, který jasně dokazoval, že ta letadla nemohla ty dvojčata schodit. A přesto všichni, kteří odmítají oficiální verzi a věří ve Spojených státech, už ji věří strašně málo lidí, tak jsou označováni za konspirátory, jsou označováni za neameričany a v podstatě jsou perzekvovány. Tak kde máme tu zemi svobody a já nevím, projevu, svobodu názoru. Je to teďka úplně stejné jako pozor, tady v Evropě. Pozor, my máme ještě furt máme tu zemi svobody, protože sice jsou označováni za konspirátory a upřímně řečeno, my víme, že oficiální verze 11. září je špatně. My víme samozřejmě, že dlouho se americké úřady snažily utajovat nebo držely v utajení informace o zapojení saudské královské rodiny do atentátu 11. září, do toho terorismu. Ale jak to skutečně bylo, my nevíme. To já si nedovolím říct, že to bylo tak nebo jinak. Těch informací mám příliš málo. Nicméně, jestli sledujete dění ve Spojených státech, tak současná jaksi demokratická klika, to se říká demokratická, ale s demokracií to nemá nic společného, slibuje Američanům po volbách 2020, jestliže se ujme moci, odstranění jaksi dvou, podle jejich představ, asi závad na americkém systému, a to je první a druhý dodatek ústavy. První dodatek ústavy je o svobodě slova, to znamená, byť, jak jste správně řekl, ti lidé, kteří spochybňují oficiální verzi 11. září, jsou sice dehonestováni, ale nejsou kriminalizováni. Nikdo z nich není ve vězení, aspoň o tom nevíme. A druhý dodatek ústavy je to právo vytvářet cvičené milice a sekundárně z toho práva samozřejmě odvozená to právo na držení zbraně americkým občanem. Takže ta
to, co se říká liberální demokracie, a není to ani liberální, ani to demokracie, to ta nejsprostší totalita, jaká může být, tak to slibuje odstranění těchto dvou věcí a jestliže ve Spojených státech se to ujme moci, tato skupina, tak se opravdu má svět na co těšit. Protože ať chceme nebo nechceme, Spojené státy jsou svým vojenským rozpočtem nejmocnějším státem světa a podle vývoje ve Spojených státech samozřejmě můžeme usuzovat jaksi dopady na zbytek planety. Teďka bych rád, jestli byste nám mohl vysvětlit takovou definici konspirační teorie. Podle konspirační, teď se zase vrátím k tomu 11. září, když se američtí novináři někteří pozastavovali nad tím, že jestliže vy opravdu tam vlítli ty dvě letadla, a i to se zpochybňuje v současné době, hovoří se o hologramu, tak proč spadla budova číslo 7 a proč o tom reportérka anglické televize BBC hovořila o tom, že budova číslo 7 spadla a ještě tam stála, bylo to vidět v přímém přenosu. Tak oni to vysvětlovali konspirační teorii. Co to je vlastně konspirační teorie, pane Skalický? Konspirační teorie, je to vymyšleno americkou zpravodajskou službou na potírání jaksi lidí se zdravým rozumem a je to nálepka. Je to jenom nálepka, to znamená, momentálně se mi to nehodí, nejsem schopen nějakým způsobem vám oponovat kvalifikovaně, nemám důkazy, tak vás označím za konspirátora, to je to nejdůležší, co mohu udělat. To je to samé, jako když se mi nebude hodit, nebo když nebudete dostatečně protiruský, tak vás označím za Putinova agenta. Jsou to nálepky, jsou to naprosto nesmyslné nálepky, které nemají žádný obsah. Je to prostě dehonestace protivníka, když nemám argument. Co třeba sociolog Petr Hampl tvrdí, že pokud je takzvaná konspirační teorie z určitého procenta, většího procenta, obhajitelná argumentačně, tak se nejedná o konspirační teorii, ale o hypotézu. A hypotéza může být, právě protože to je hypotéza, tak tam může být různý pohled na tyhle ty věci. Myslíte, že to tak používají naše tajné služby, že z hypotéz záměrně dělají kvůli dehonestaci nepohodlných lidí konspirační teorie? Já si myslím, že to není věc jenom v tajných služeb, to je prostě věc, to je věc novinářů, to je věc obecně politiků, prostě nehodí se mi to, tak ruský agent, čínský agent, konspirátor, cokoliv a končí to tím, že prostě ho nazvou duševně nemocným. Je to prostě nálepka, nějaká nálepka. Nehledal bych pod tím, prostě nemám argumenty, tak místo toho, abych prostě nadával, tak nadávám tímhle způsobem a snažím se dehonestovat protivníka. Ale právě to souvisí s další mojí otázkou. A ta je velice zajímavá. Vrátím se teďka k těm šmírovacím kamerám, telefonům a tak dále, všem těm programům. Spojené státy americké právě museli mít 11. září, aby byl navýšený rozpočet na zbrojení a na armádu, jak požadoval prezident John Bush, a zároveň vyhlásil boj proti terorismu. A tím pádem američtí občané souhlasili pod dojmem té tragédie s omezením vlastních práv a svobod. A já se ptám, pane Skalický, nestalo se teď, že nám kvůli terorismu, ale terorismu, který tady u nás není, to je jiný, tomu se vrátíme, ještě dostaneme, že nás v podstatě dostávají do pozice otroků, zotročujou tu společnost, ten národ, ty občany? No, hlavně je potřeba si zamyslet nad tím, jak ten terorismus vzniká, jak se narodil terorismus. Že? Terorismus se rodil v afgánských horách, když víceméně Spojené státy vycvičili a vyzbrojili
muslimské radikály v boji v zástupné válce Spojených států a Sovětského svazu. A tam je jádro toho současného problému. To znamená, ten terorismus někdo vytvořil a nějak to vzniklo. A samozřejmě pak se to dál samozřejmě začalo šířit po světě, až už teda formou toho Islámského státu nebo tím nešťastným konfliktem, který máme na Středním východě mezi Palestinci a Izraelem, co znamená to hnutí Hamas a ty ozbrojené složky těch šítských muslimů. Takže samozřejmě ten terorismus by v Evropě nebyl, kdyby ta Evropa si o něj neříkala. Neříkala si svým přístupem třeba k vetřelcům, říká se tomu migrace, ale migrace má jaksi jiné parametry. Tady, když někdo prostě se vyludí, tak je vetřelec, to mi nikdo neveme. Takže Evropa víceméně si to objednává, aby to tady bylo, ten problém. A tím pádem chci navázat na vaše slova, že aby bylo možné dále obírat občany Evropy o svobody, tak je potřeba sem nějaké to zlo doimportovat a potom říkat, že je potřeba s ním bojovat. Kdyby to zlo tady nebylo, těžko se bude zdůvodňovat boj proti terorismu. Konec konců, jak už jsem říkal, z těch třech skupin platby, pohyb a komunikace, tak co se týče plateb, máme třeba zákon o některých opatřeních proti legalizaci výnosu z trestné činnosti a financování terorismu. A je to samozřejmě zákon, který právě reguluje platební styk a určuje, že prostě kdy vás banka musí udat na finanční analytický útvar, že děláte nějakou špatnou transakci a tak dále. Takže příběh ten terorismus tady nemáme, ale samozřejmě hrozíme s tím a ty legislativní omezení samozřejmě jsou s odůvodněním na ten terorismus již koncipována. Takže ano, ale já se domnívám, že to jde ruku v ruce a já obávám se, že skutečně část těch omezení svobod, ke kterým dochází, je dělána právě úmyslně a jako dělostřelecká příprava je ten import toho terorismu a toho import toho zla do té Evropy používán. No, v podstatě se ten národ, evropské národy nezotročují jenom vyhrožovou zásluhou terorismu, ale dneska je takovým, já bych řekl, teroristickým tématem ekologie. Podívejte se jenom, jak v rámci ekologie se terorizuje i státní správa. Já jsem nedávno četl, že zase nějaké ty ekologické hnutí strašlivě protestují proti tomu, že chtějí někde vykácet kůrovcem napadené lesy. Ten kůrovec se rozšířil na strašlivě, skoro to nedělalo, a ty ekoteroristi nás tady v podstatě k tomu nutí. Další taková věc, to je toto životní prostředí. Pane Skalický, co vy vidíte za tím, jak Evropská unie, a mluvila o tom Ursula von der Leyen, chce zrušit veškeré normální auta, benzínové a naftové, a zavést do roku 2050 jenom elektromobily. Přitom je známo, že ty elektromobily, jejich výroba je ekologicky daleko víc horší, a napsal to krásně Václav Klaus mladší dneska, že ty elektromobily, že jsou auta, které mají komíny v elektrárnách, tak není to i tohleto snaha o zotročování evropského obyvatelstva a v podstatě ho zadupání do země, aby mu znemožnili de facto svobodu pohybu? Jistě, že ano. Samozřejmě, že elektromobily budou výrazně dražší, to znamená, nebudou určeny pro každého. A vzhledem k tomu, že Evropa nemá dostatečné kapacity jaksi výroby elektrické energie, aby alternovala ať už naftu nebo benzínový pohon,
tak pochopitelně se počítá, že dojde k jakémusi přídělovému systému té elektřiny. To znamená, ten dotyčný bude muset nějakým způsobem jako žádat o nějaké povolení, aby si mohl to auto nabít. Nějakou komunikaci prostě bude muset vést s tím správcem sítě, protože pochopitelně ten proud nebude, ten dojezd těch elektromobilů je směšný, to znamená ve chvíli, kdy normální člověk má naftu na 150 km, hledá pumpu, ale samozřejmě u řady elektromobilů to je špička jejich dojezdu a dál nepojedou. Takže samozřejmě, že to je útok jak na životní úroveň, tak na tu mobilitu, na tu svobodu pohybu, která už je tak prošmírována, už je kontrolována. Já nevím, jestli sledoval jste, od roku 2021 Česká republika přechází na jaksi elektronické sledování placení dálničního poplatku. Ano, ano. To znamená, to je další krok víceméně k tomu, aby byla dokumentována každá vaše cesta po dálnici s tím, že to bude ukládáno nevíme jak dlouho. Tím pádem pochopitelně bude tam i rozpoznaný váš obličej. To znamená víceméně, je to další nástroj k tomu, jak kontrolovat pohyb občana České republiky. Pominuli k tomu kamerové systémy městské, kamerové systémy policie České republiky, včetně systému rozpoznávající registrační značky. To je zase kvůli tomu, aby se vyhledávala pokud možno odcizená vozidla. Částečně jim to funguje, ale samozřejmě problém je, že jestliže v tomto systému uvíznete, tak tam uvíznete třeba na 5 let. To znamená, že víceméně v současné době, co se týče pohybu přes váš mobilní telefon, který se přihlašuje, který je většinou chytrý, to znamená komunikuje datovou formou s tou základnou stanicí, přes víceméně tváře, přes ty systémy městské v nejrůznějších obcích, přes ty policejní systémy, které jsou ať stacionárně nebo mobilní v autech, tak víceméně je možnost zpětně dohledávat, kde jste byl, s kým jste se setkal, s kým jste hovořil, aniž by prostě předem na vás byl nějaký zájem, aby se byl vyšetřován pro nějaký trestní čin nebo něco podobného, ale prostě si někdo vzpomene a zpětně si nějakým způsobem dovodí váš pohyb. Určitě si můžeme vzpomenout na skandál, který byl s právníkem pana prezidenta Trumpa, s panem Cohenem, který byl odsouzen. Byla to víceméně ta akce Zlikvidujme panu Trumpovi všechny lidi, na které se může spolehnout, takže byl odsouzen za nějaký daňový únik, který se jaksi vyhrabal v jeho dávné minulosti. A figurovala tam takzvaná česká stopa. A ta česká stopa u pana Cohena měla být to, že měl na základě záznamu, že jeho mobilní telefon se přihlásil v Praze k nějaké základnové síti v roce někdy 2016 nebo kdy, tak měl se tady setkat s nějakými ruskými agenty. Potom samozřejmě ta česká stopa splaskla, protože pravděpodobně se nepodařilo rozumně těm nepřátelům pana prezidenta Trumpa spadělat ty elektronické důkazy, ale nicméně figurovalo to a ty žumpoidní média, která samozřejmě rozmíchávají ten puč proti panu prezidentu Trumpovi, tak to neopomněla prostě řádně rozmazat, jak ta česká, potažmo pražská stopa u toho pana Cohena je. Takže, a to bylo 3 roky zpětně, nebo 2 roky zpětně, co se to mělo stát a někdo to dohledával. Takže opravdu je to šílené, co se týče té svobody pohybu, co se týče svobody komunikace, no tak tam je to ještě horší, protože ta komunikace, kterou třeba teďka vedeme, tak ta ze zákona o elektronických komunikacích bude půl roku evidována. A po dobu půl roku si může vyzvednout policie, můžou si vyzvednout zpravodajské služby, kupodivu třeba i Česká národní banka, která nás třeba v minulosti oblažovala tím, že nechala natisknout 2 biliony korun, ale samozřejmě v rámci dohledu nad kapitálem si může tuto komunikaci vyzvednout, ne její obsah, ale to, že jsme spolu hovořili, že já jsem byl připojen na internet, vy jste byli připojeni na internet, popřípadě jsme si zatelefonovali, kdy jsme si zatelefonovali, kdy jste mi poslali SMS-ku, kdy já vám. To všechno se zakládá
a zakládá se to ze zákona. Bohužel asi 58 poslanců, a tady je potřeba poděkovat Pirátům, protože Piráti byli více jak hnacím motorem, tak dali žalobu k ústavnímu soudu na víceméně zrušení tohoto šmírovacího paragrafu v zákoně o elektronických komunikacích, je k tomu dokonce i prováděcí vyhláška, jak se to má dělat. Ale ústavní soud bohužel tu žalobu zamítl, že to je jakoby v pořádku. Takže tím pádem skutečně veškerá komunikace, veškeré vaše připojení nějaké základnové stanici, veškeré vaše prozvonění kohokoliv, nebo když vás někdo prozvoní, všechno je zaznamenáno a všechno ten operátor, kterýmu platíte účet, musí po dobu 6 měsíců uchovat, nejméně po dobu 6 měsíců, pak by to měl zničit, ale otázka, co se s tím stane dál, tak to musí uchovat a musí to těmto institucím na požádání vydat. Takže to je opravdu hodně špatné tady. Ale v podstatě, pane Skalický, to je válka státu proti občanům. Já už teďka chápu Ludvíka 14., když řekl stát jsem já, nebo stát jsme my. Oni stát si přivlastnili, stát už není občanů, jako tomu vždycky bylo, a jak to prosazoval pan prezident Masaryk, ale stát jsou oni. Oni, kteří rozhodují o tom, co nás budou šmírovat, jak nás budou omezovat, jak nás budou zotročovat. No, tady víceméně ty obhájci toho jaksi ukládání dat o veškerých elektronických komunikacích tvrdí, že odposlech, který samozřejmě musí povolit soud a musí k tomu být nějaký důvod, to znamená nějaké podezření z trestné činnosti, nějaké důkazy jiné a tak dále, tak to je opatření jakoby do budoucna. Nicméně ty data, ta data, která víceméně zanecháváte tou svojí elektronickou komunikací, jsou víceméně informace do minulosti. To znamená, že jaksi se to musí doplňovat a že jako víceméně je potřeba, aby tato data byla uchovávána. Problém je samozřejmě v tom, že ve chvíli, kdy třeba váš telefon je přihlášen na základnové stanici, kde dojde k nějakému trestnému činu, policie si vyžádá informace, jak které všechny telefony tam byly připojeny, no tak pochopitelně ty vaše údaje zůstanou ve spisu až do skartace, což je nejméně 5 let, přestože jste s tím neměli nic společného, že jste tam třeba nakupoval vedle samoobsluze. Že jo? Takže to je to poměrně skutečně vážné, ale samozřejmě jsou další návrhy, které tu situaci mají ještě zhoršit. Ministerstvo spravedlnosti třeba přišlo s tím, že by v určitých případech policie mohla provádět ať už odposlech nebo domovní prohlídku bez souhlasu soudu, což právnická veřejnost samozřejmě odmítá a říká, že to je skutečně nástup totality a že toto opravdu ne, ale zatím to není v legislativním návrhu, nicméně hovoří se o tom a je potřeba, aby asi i občané nějakým způsobem na to upozornili poslance politiky, že toto asi opravdu nechceme. Opět je tam to kouzelné slovíčko terorismus, takže opět to víceméně jen dosvědčuje to, co jste řekl, to znamená, terorismus je pláštík pro cokoliv. A další věc je samozřejmě, to už je bohužel legislativní návrh a to je, ten je jaksi před projednáním ve vládě, a to je návrh, aby vojenské zpravodajství víceméně mohlo nebo monitorovalo veškerý internetový provoz v České republice bez ohledu prostě na cokoliv, aby veškerý internetový provoz v České republice byl stažen k vojenskému zpravodajství. A je to víceméně zdůvodňováno, jako že vojenské zpravodajství by mělo být jakoby tím hlavním nástrojem v kybernetické obraně České republiky. Ale samozřejmě monitorovat internetový provoz na území České republiky, to znamená českých subjektů, asi voják by neměl, protože voják by měl řešit to vnější napadení samozřejmě. A dělá to na mě dojem, že
návrh tohoto zákona, který mimochodem už jaksi je podruhé, protože poprvé to spadlo díky diskontinuitě sněmovny, že skončilo volební období a ten první návrh zůstal neprojednán, tak dělá to na mě dojem, že to je odvar toho, o čem jste mluvil, to znamená té aktivity NSA, která komplexně monitorovala veškeré komunikace na území Spojených států a že víceméně to naše ministerstvo obrany asi dostalo direktivně a že to ani není návrh našich spojenských zpravodajců a ani ty informace nebudou sloužit našim vojenským zpravodajcům. Ano, to já jsem taky slyšel už o tom, že tohle to přišlo z americké ambasády. No, ale teďka, pane Skalický, velký problém. Nedávno jeden idiot, nějaký si novinář, neunes, že se s ním, on to byl prý nějaký násilník a já nevím, já u toho nebyl, to je jedno. Každopádně stalo se, že legálně drženou pistoli zastřelil vlastní ženu a nechal se zatknout. A už se rozpoutala ohromná diskuze o tom, že je potřeba zrušit povolení, to znamená zbrojáků a podržení, legální držení zbraní, protože se těmi legálně drženými zbraněmi páchají vraždy. Já jsem říkal, jestli oni na takovýto čin, takového šílence, nečekali jako na dárek od Ježíška. Co vy na to, pane Skalický? No, upřímně řečeno, já bych tu tragédii asi nezlehčoval, protože tam je skutečně, tam jsou dvě děti, co vím, a je to, že bývalý novinář nebo současný novinář ve Vrchnově nad Kněžnou, který byl svými násilnickými sklony znám. Policii, jaksi byla ta osoba známa, a spíš bych tam viděl problém v tom, že policie nezareagovala, asi díky tomu, že ta tvář tam v té obci byla známá. Policie nezareagovala, nezadržela zbraně při tom prvním oznámení, ke kterému tam došlo, a nenechala přezkoumat jeho zdravotní stav, zejména ta psychický stav. Takže já se domnívám, že spíš to vyšetřování bude směrem, jestli ten příslušný policejní orgán, který tam na úseku zbraní a bezpečnostního materiálu působí, jestli konal úplně správně. Pochopitelně každá tato tragédie je zneužita proti jaksi legálním zbraním. Nicméně, jestliže ten jedinec je psychopat, tak by tu paní svoji umlátil třeba kladivem nebo by jí posíst nožem. Takže ona, ta zbraň je tam prostě jakási rekvizita, kterou použil, ale ve chvíli, kdy se rozhodl, že tu paní buď bude mít on nebo někdo jiný, tak tu cestu on by našel vlažební kostkou prostě. Takže tam je potřeba skutečně těm myslícím lidem vysvětlit, že samozřejmě ano, stát asi zasáhnout měl, jestliže o tom věděl. Nicméně, jestliže se psychopat rozhodne, že zavraždí jaksi paní, která se s ním chce rozejít, no tak to prostě udělá, pakliže nebude včas internován. A nebo nebude nařízena nějaká jeho léčba nebo něco podobného, ale tam jako samozřejmě je to o poctivém vysvětlování, ale chápu, že máme lidi, kteří mají za úkol odzbrojit občany Evropy, máme i v České republice a chápu, že to zneužijí, to zcela jistě. Asi 3 dny nebo 4 dny předtím došlo k dalšímu excesu s legálně drženou zbraní, tuším, že někde ve Středočeském kraji, kde ta oběť snad přežila a i tato událost bude určitě zneužita proti držitelům legální zbraní. To, o tom nemám pochybnosti. A už to také rozjede. To, co říkáte, to se stalo v Kostelci nad Labem. Ano. A bylo to v domě vedle policejní stanice. Přesně. Tak, ale už se právě ta diskuse, pane Skalický, rozjela. A dokonce jsem četl, že my máme oproti Velké Británii máme asi 3 až 4 násobně více držitelů zbraní na povolení, než mají tam. A že jestliže to nepotřebují Velká Británie, proč bychom to potřebovali my?
Máme i víc držitelů, tedy na 1000 obyvatel zbrojních průkazů, než Německo. A zase oni říkali, proč my bychom museli mít víc zbraní mezi lidmi, než třeba Velké a Německo. A co je zajímavé, už neřekli o našem velikém vzoru. Tak jako dřív byl Sovětský svaz náš jediný vzor, tak teďka to jsou Spojené státy. A tam zase už o tom nehovořili, protože tam těch zbraní mají strašně moc, co si budeme povídat. Ale taky proti nim bojujou. No, to je právě to zrušení prvního a druhého dodatku z úst paní Pelosi, že jo, potažmo demokratického prezidentského kandidáta, který samozřejmě teďka to trošku dementoval, zkaže zruší jenom nebo zakáže jenom útočné zbraně, což ještě nevím, co je útočná zbraně, že jo. Ale dobře. Takže pochopitelně připravme se na to a zase to bude otrpělé vysvětlování občanům, voličům, že zbraně jsou ve společnosti nutné a že ty legální zbraně jsou jedinou možnou protiváhou těch zbraní ilegálních. Ve chvíli, kdy ty legální zbraně nebudou, budou pouze zbraně ilegální, to znamená, oni budou vydáni v šanc veškerým zločincům, veškeré mafii, případně i těm teroristům, nebude jim pomoci, protože pochopitelně policie nemůže být všude a nemůže být všude okamžitě. To znamená, říkám, pouze slušný člověk ze zbraní zastaví darbáka ze zbraní, nikdo jiný. No právě teď jsem nedávno četl, že tady v západní Evropě, teď nemyslím o Francii nebo v Itálii, byli strašně překvapení, že někde našli veliký sklad zbraní, který si tam ty migranti chudáci uložili a policie na to přišla. A takže z toho byl velký poprask a já jsem tvrdil jednu věc. Zatím jsou popsány, a to je moje otázka, co na to říkáte, popsány jenom dva případy, kdy byly zadrženy nelegálně dovážené zbraně loděmi do Itálie. Ale protože není možnost kontrolovat takhle všechny ty lodě, protože tam jsou nějaké předpisy, zákony, tak to je asi jenom špička ledovce. To znamená, ptám se vás, nedovážejí oni si ti migranti, ti vetřelci, takhle pomaloučku, polehoučku zbraně, nenechávají je schovávat do mešit, kam káfirové nesmějí, aby je potom začali používat proti nám, Evropanům? Já se domnívám, že to nebude ani tak svázáno s mešitou, s islámem, že to je skutečně svázáno s tím terorismem, islámským terorismem a pochopitelně s obyčejnou kriminalitou, to znamená zločinci, lumpové, vrazy, lupiči. A nepochybuji o tom, že samozřejmě ty zbraně z toho divokého islámského světa do Evropy proudí, že ten záchyt je samozřejmě zlomkem toho, co skutečně v té Evropě je. A i my máme tedy nějakým způsobem zkušenosti třeba s nelegálními zbraněmi, které jsou tady jak už historické, anebo jsou tady víceméně vyráběny, nebo v rámci Evropské unie jsou vyráběny ze zbraní, které jsou legální, to znamená ze zbraní expanzních, které úplně nescela nevyhovují tomu, jak si tím našim představám, jak by měla expanzní zbraň vypadat, protože Evropská unie samozřejmě se nemá k tomu, aby vydala příslušná nařízení, bych si toto právo nějakým způsobem přisvojila, jak má vypadat expanzní zbraň, aby nešla předělat na ostrou. Takže ano, samozřejmě bude toho tady poměrně dost a věřím, že na území Evropské unie bude mnohonásobně více nelegálních zbraní než těch legálních. A zabraní držitelům Evropské, teda občanů Evropské unie, zabraňují, aby si ty zbraně na obranu získávali. Například jsem dostal informaci z Německa, že tam získat zbroják je naprosto nemožné, jo, že to je tak komplikované a nedávají to skoro nikomu. A jenom proto, aby ti lidé, ti Evropané se nemohli těm agresivním migrantům bránit. Já to jinak nevidím, jiný důvod tam nevidím. Myslíte si, že to je takhle cílené?
A proč to ti papaláši dělají? Proč chtějí tu Evropu zničit? Vždyť půjdou s tou Evropou do kélu taky. Upřímně řečeno, to, že to je cílený, že to je program, to je naprosto jasný. To nelze jinak pochopit prostě, protože ve chvíli, kdy roste napětí ve společnosti, kdy roste počet jaksi kriminálně závadových osob, kdy roste nápad trestné činnosti, tak samozřejmě je potřeba reagovat. Nevěřím tomu, že je někdo tak mentálně poškozený, aby si myslel, že omezením legálních zbraní omezí trestnou činnost, protože samozřejmě musí se podívat na statistiku a ta statistika jasně říká, že těch legálních zbraní pro páchání trestné činnosti je používáno minimálně a většinou jsou to právě takové ty skutky, které jste popsal, to znamená domácí, policajti tomu říkají domácí zabijačka, jo, jinak samozřejmě je to špatný pejorativní název, je to prostě domácí tragédie, která nezasahuje nikam do společnosti, je to prostě nějaké zkratkovité jednání člověka, který prostě neunesl nějakou situaci a rozhodně to není to masový vrah, prostě selhal v rámci té uzavřené rodinné skupiny, ale není to pro společnost, to není člověk, který by byl nebezpečný tím, že by prostě si někde vykopal díru a tam odstřeloval město, že jo. Takže ty legální zbraně skutečně tím rizikem nejsou. Rizikem jsou ty ilegální zbraně a pochopitelně ve chvíli, kdy máte jednoho člověka s ilegální zbraní, tak ten vám bude držet v šachu 100 lidí bez zbraně a není s tím, prostě není proti tomu žádná obrana. Skutečně musí být někdo, kdo tu zbraň má a kdo se k tomu zlému člověku s ilegální zbraní bude schopen postavit. Takže jako chápu, že to je úmysl prostě, aby té krve vteklo v Evropě co nejvíce a samozřejmě to souvisí s tím, co jsme měli jako hlavní téma, to znamená omezení práv a svobod. Ve chvíli, kdy ta rizika v Evropě budou velká, té krve poteče hodně, tak samozřejmě ta práva a svobody si budou omezovat snáze a bude možné samozřejmě po těch občanech chtít za prvé více peněz a bude možné po těch občanech chtít méně práv, méně svobod. To znamená, jo, jenom co se třeba děje na úseku těch jaksi kontroly plateb, tak zase je to pláštík, boj proti terorismu a boj proti zločinu, omezení nebo likvidace hotovosti. Ale už se ví, že likvidace hotovosti bude znamenat možnost zavedení záporných úrokových sazeb. To znamená de facto dalšího skrytého zdanění. Máte v bance 100 000 a dáme zápornou úrokovou sazbu 10%, takže druhý rok budete mít 90 000. Ale protože nemůžete ty peníze vybrat, už neexistuje hotovost, platíte pouze bezhotovostně, tak jste povinen de facto toto příkoří snést. A o tom to je. To znamená, je to další cesta k ožebračení, odebrání práv a svobod. A samozřejmě ve chvíli, kdyby občan byl ozbrojen a ta rizika, která ta doba přináší, byl schopen nějakým způsobem řešit nebo byl na ně připraven, tak na tolik strachu mu nenaženete, tím pádem těžko mu budete vysvětlovat, proč v boji proti terorismu musí zmizet hotovost. Ano, to je ještě další věc, ale to si probereme potom po přestávce jenom glosu jednu. Ono totiž, až se zruší hotovost a oni k tomu chtějí dospět, tak nepohodlní lidé, jako třeba my, tak tam mají proti nám jednu velkou výhodu. Jeden klik počítačem. Ano, přestane člověk existovat. Ano, přesně tak. A já si myslím, že k tomuto bychom neměli nechat dovolit dojít. A znova musím opakovat to, co jste říkal vy velice správně, je to na nás, na voličích. Když si budeme volit strany, které tohleto nechtějí a chtějí udělat naopak nějakým způsobem se z tohohle toho žaláře národu novodobého dostat, tak dokud to takto strana nevyhraje, tak se z toho nedostaneme a bude to náš konec. Vy nemyslíte? Jsme na tom velmi špatně a já vůbec nedokážu dohlédnout na konec tohoto volebního období Evropského parlamentu, k jakým zločinům na evropském obyvatelstvu ještě dojde. Je to, skutečně bojujeme s časem,
A oni také, že jo, ti naši nepřátelé také bojí s časem, protože oni potřebují, aby tu, zejména tu mladou generaci bez zkušeností zdebilizovali včas, než jim to dojde, co se vlastně děje. Protože samozřejmě ve chvíli, kdy té krve poteče moc, tak i ta debilizovaná mládež, která si v současné době neví rady a chovají se víceméně jako hlupáci, tak ta zkušenost tím prostě tím násilím a tím zlem v té společnosti jaksi přibude a ta debilizace bude obtížnější. Takže je to takový boj s časem, prostě jestli se podaří nějakým způsobem nám dřív uspět než těm nepřátelům, anebo jestli se jim podaří nějakým způsobem nás eliminovat a tu moc tady nějakým způsobem definitivně převzít jako nerušeně a aby jim do toho nikdo nehovořil, jako jsme třeba my dva. Přesně tak. My si dáme teďka přestávku, ještě před přestávkou řeknu citát člověka, kterýho si nepamatuju, kdo to řekl, ale řekl, nejlépe se zotročují národy tak, když si lidé svému zotročení tleskají. Myslím, že to řekl nějaký americký, a nejsem si jistý, jestli to nebyl Benjamin Franklin, ale nejsem si tím jistý. A my tady máme spoustu lidí, kteří si svému vlastnímu zotročení ještě tleskají a scházejí se na milionu chvílek na Letné. Ano, přímo požadují být zotročení. Ano, přesně tak. Pane Skalický, my si dáme teďka 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, vy potom vidím, že píšete pilně SMSky. Ve 4:09 budete moct i volat. A my se teď jdeme trochu občerstvit a pustíme si na 4 hodinky trochu písniček. Ve 4:09, pane Skalický, opět naslyšenou. Budu se těšit, děkuji. Je mi líto, že jsem tak nádhernou písničku Karla Kryla Karavana mraků nedohrál. Mimochodem, jestli pak jste si, vážení přátelé, i vy, pane Skalický, ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Jestli pak jste si všimli, že se v rádiích našich mainstreamových písničky Karla Kryla po 89. roce nehrají. Hrají se ty staré. Stal se nepohodlným, jako řada lidí, kteří si zachovali vlastní názor, stal se nepohodlným, nehrají. Proto ho hrajeme my. Takže vážení přátelé, jdeme na vaše otázky, protože jich je tady dost, tak abychom to stihli a můžete i volat. První otázka, pane Skalický. Pan Kapal má pravdu, jojej, ty Sorošovi krysy a fašovní typu Mouláčka a Volnera čekají na masovou střelbu jako na boží smilování, aby to mohli rozjet přesně podle zahraničního scénáře, jako třeba fake útok na Christchurch. Majitelé zbraně jsou voliči a ti jim to spočítají. Hamáčku, těš se. Zdravím, Petr z Prahy. Tak co říkáte na tento názor, pane Skalický, že na to čekají, aby to mohli rozjet? Já si myslím, já bych to nespojoval s panem Hamáčkem. Pan Hamáček na to určitě nečeká, protože pokud vím, tak ministerstvo vnitra funguje naprosto normálně. Ale samozřejmě jsou tady jiní, kteří v minulosti byli poslanci nebo senátoři a ty na to skutečně čekají a to je taková ta pátá kolona, která skutečně má za úkol tady vykonat ten pokyn Bilderbergu a ten, který je uložený Evropské komisi a těm nástrojům prostě pro zotročení obyvatelstva, co znamená ozbrojit obyvatele Evropy. Nepochybuji o tom, že tady ta pátá kolona je a že skutečně i tyto případy budou zneužity, ale ve chvíli, kdyby tady došlo k něčemu, jako dochází ve Spojených státech, nebo jako došlo k té nešťastné události na Novém Zélandu, tak to bude zneužito naprosto v plném rozsahu a budou do toho zatažena samozřejmě ta správná média, která jsou ovlivněna nebo jsou řízena těmi správnými jedinci. Takže samozřejmě je to, já dělám spoustu přednášek na téma zbraně, střelivo, držení zbraní a právě říkám, že je naše největší riziko, které máme jako legální držitelé zbraní, je právě spáchání excesu z legální zbraní a je potřeba prostě tu legislativu tady nastavit, aby to maximálně omezovala nebo aby maximálně eliminovala
možnost spáchání excesu z legální zbraní. Nicméně samozřejmě vyloučit to, jak nám zkušenost ukazuje, nelze, ale samozřejmě je potřeba lidem vysvětlovat, všem myslícím, že jestliže se někdo rozhodne zabít vlastní ženu, tak není příliš podstatné, jestli má legální nebo nelegální pistoli, protože stejně má kladivo a stejně má nůž, tak prostě se rozhodl a to spáchá. Já bych jenom chtěl připomenout, co říkáte, zeptat se, teďka já se zeptám, co na to říkáte. Nedávno jsem četl, že ve Francii bydlel v domě společně s lékařskou, dětskou lékařkou, 65-letou paní židovkou, která se k židovské víře chránila a teda hlásila. Byla to dětská lékařka a navíc se starala ještě o děti v mateřské škole. Tak tam bydlel muslim, arab, který s výkřikem "táhni ty židovská děvko", tak ji ubodal. A co říkáte, pane Skalický, na to, že to už je ten případ, je starý asi roka půl. Ale teďka vyšel konečně verdikt soudu a verdikt soudu zněl ve Francii, že ten Arab byl v době spáchání činu zhulený marihuanou tak, že nebyl příčetný a tak ho zprostil obžaloby. Chápete to? Takhle. Většina trestných činů spáchaných ve Třelci je právě omlouvána tím, že jsou jiní, potažmo, že jsou nezodpovědní, že jsou nemocní nebo něco podobného. To je víceméně daň, kterou Francie platí za ten pseudosmír, který tam je. To znamená, že nepostihuje, že platí výpalné v podobě obrovských sociálních dávek, a za to tam se nestřílí na ulicích a za to se tam nevede ta otevřená válka. Takže je to skutečně součást té daně, kterou Francie platí za ten pseudomír, který tam má, že se k pachatelům této trestné činnosti chová takto benevolentně. To, že Židé ve Francii nebo v Británii nejsou bezpeční, o tom židovští představitelé v těchto zemích naprosto otevřeně hovoří. Řada Židů se vystěhovává, ať už do Spojených států, do Izraele. Je možné, že nějací Židé najdou útočiště u nás, kde ten antisemitismus nemáme zatím a nemáme tady hlavně násilí na našich židovských spoluobčanech. Takže je to prostě, říkám, principem toho je, že Francie platí obrovskou daň za to, že nevystupuje proti islámskému násilí, proti islámskému fundamentalismu a že je de facto ty islamisty na svém území živí z daní svých daňových poplatníků a za to se tam prostě nevede otevřená válka. Je to věc, která tam, nebo je tam stav, který tam trvá 15-20 let tento. Ale ono to není jenom ve Francii. Nedávno se stalo minulý týden, že byl to Srb, pak jsem se dozvěděl od německých našich posluchačů, že to byl muslimský Srb, který šel po vlakovém nádraží v nějakém menším městě a aniž by znal, zkrátka tam stála nějaká, jestli myslím, že 43 letá žena, v životě ji neviděl, v životě se s ní nebavil, nic mu neudělat, normálně tam stála. A on šel okolo a když přijížděl vlak, tak on ji strčil těsně před tím vlakem do kolejiště a ta žena zemřela. A ten vyšetřovací soudce řekl, že tam nebylo nic osobního, že to bylo jenom živelná nenávist vůči evropskému obyvatelstvu. A přitom no, ten člověk tam byl legálně, měl německé občanství. Tak co na to říct? Jak se tomu bránit? To se nám může stát přece tady taky. Je pozdě se tomu bránit, protože tyto jedince jsme do Evropy pustili, nebo respektive jaksi vládnoucí garnitury tyto jedince do Evropy pustili a já se obávám, že je pustili právě s cílem, aby ten život tady nějakým způsobem jaksi znehodnotili, aby nás ohrožovali a aby bylo možno následně ty práva a svobody Evropanům odebírat. Takže je to o tom, že skutečně nenechat nás žít v klidu a ten náš život v uvozovkách obohatit
o tato rizika a tím pádem potom následně po nás požadovat, abychom tolerovali, že na těm nádraží budeme snímání kamerou, třeba prohledávání, rentgenování, já nevím co všechno, a že bude kontrolována každá naše cesta, protože přeci se to děje pro naši bezpečnost, aby se toto už třeba nikdy nestalo. Takže je to o tom. Ano. Takže mám další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Chci se zeptat, zda může být v domě na hlavních místech, jako vstupní chodba, výtah a podobně, kde je každodenní průchod, kamerový systém se záznamem, který mě jako trvalého rezidenta nahrává, aniž má muž, družstvo můj souhlas? Tak to je první dotaz našeho posluchače. No, takže tady je potřeba se obrátit na Úřad pro ochranu osobních údajů, aby toto prověřil, protože družstvo by mělo mít tyto kamery registrovány u úřadu a mělo by mít víceméně podmínky jejich provozování a nakládání s tím výstupem, pakliže s tím záznamem, to znamená, jak dlouho to bude uchováváno, kdo k tomu bude mít přístup a tak dále. Takže asi byste, ne, v první řadě bych teda oslovil družstvo, aby mi dalo víceméně podmínky provozování tohoto systému, a pakliže s nimi nebudete souhlasit, nebo pakliže vám je nedá, protože samozřejmě kam ty podmínky musí být zpracovány, tak bych se obrátil na Úřad pro ochranu osobních údajů, aby družstvo kontaktoval a provedl tam kontrolu, zda to probíhá podle zákona. Pekam, rámcově to lze, ale musí to být víceméně schváleno, nebo musí to být oznámeno tomu úřadu a musí to korespondovat s podmínkami, které jsou stanoveny. A druhá otázka. Byť to obranu prakticky nedává, je v Německu nyní v souvislosti s útoky migrantů značný nárůst nákupu plynových pistolí na tzv. Malý zbrojní průkaz, a německá vláda proto zavádí další restrikce. Kam myslíte, až zajdou? Díky, Jirka z Pardubic. No kam zajdou? Já se domnívám, že můžou klidně zakázat prodej těch expanzních zbraní, které mimochodem jako nikoho prakticky neohrozí a je to víceméně poplašňák, co si budeme povídat, protože kdo se z toho pokusí vystřelit onen pepřový nebo dráždivý náboj, tak spíš ohrožuje taky sebe, protože když bude blbej vítr, tak to chytí on. Takže je to spíš hluk způsobující zařízení. Nicméně samozřejmě může jaksi vyvolat obavu, pakliže to na někoho namířím a je třeba jsou stížené světelné podmínky, tak není vidět, že to je expanzní zbraň, může se toho bát jako ostré zbraně. Ale já se domnívám, že to může vést k absolutnímu zákazu, protože skutečně v tom Německu ta situace je taková, že oni chtějí ty Němce vykoupat v krvi, ta jejich vládnoucí garnitura. Ano, přesně tak. Zeptám se ještě na váš názor, pane Skalický, v souvislosti s touto otázkou. Myslíte si, že západní Evropa má ještě šanci nestat se islámskými státy? Určitě ne Francie, určitě ne Německo, pravděpodobně ne Británie. Země V4, pakliže vydrží a nepodaří se je sorošovské mafii, nebo respektive on Soros je viditelný, ale samozřejmě zatím nějaká spíš Rothschildovská mafie, nepodaří se rozložit nějakým způsobem ty politické garnitury, aby jednali vysloveně proti zájmům občanů, tak určitou šanci mají. Zejména má šanci třeba Polsko se svým katolickým zaměřením, to znamená s tím, že ten islám skutečně tam bude vymístěn právě díky tomu, že Poláci jsou věřící a hlásí se k tomu katolickému křesťanství. Takže určitou šanci máme, ale spíš bych viděl v rámci zemí V4, ne v rámci Evropy, tak jak ji chápeme dnes, s tím západním segmentem. Já se to domnívám taky a domnívám se, že proto je ta v podstatě averze a lze říci až nenávist těch západoevropských politiků, těch kolaborantů nebo těch zrádců,
vůči státům V4 a nejradši podle Franze Timmermanse by nás měli obsadit a nejradši by nás zase tady zavedl nějakou okupaci jako za nacistického Německa. Takže já jsem rád, že se nedostal do čela té Evropské komise, i když na druhou stranu, co říkáte tomu, že on je místopředseda a paní Ursula von der Leyen je dost, řekl bych, vstřícná na to vedení někoho. Upřímně řečeno, já si myslím, že to je úplně jedno, protože ta volba dopadla úplně katastrofálně. Pro nás je to jeden za 18, druhý bez dvou za 20. Akorát říkám, určitá šance je v takové, řekl bych, trošku neschopnosti paní Ursuly, což předvedla právě ve vztahu k Bundeswehru, takže ta její neschopnost by mohla být pro nás jaksi kladná, ale jinak je to prostě problém. Nedostal se tam nikdo, kdo by byl schopen hájit zájmy občanů Evropy. Navíc ta deklarace v tom prvním projevu, kde jednoznačně prostě jaksi se přihlásila k tomu náboženství oteplovacímu, to znamená k té víře a následku z té víry v tom, že ty klimatické změny způsobuje člověk a že je potřeba jakýsi boj. Je to klasika, že to znamená, každé náboženství de facto vysvětluje tomu věřícímu, že jak si došlo ke spáchání hříchu a on musí nějakým způsobem činit nějaké pokání, nejlépe dávat knězi a té nějaké církvi, nějaké ty dary, aby to pokání, tím pokáním ten hřích odčinil a ten Bůh se na něj přestal zlobit. Tak přesně tohle to máme vymodelované v tom oteplovacím náboženství. Prostě člověče, ty jsi hřešil, protože máš doma teplo a jel si autem, tak teďka nám zaplať a prostě my ti jako ta země ti jako odpustí nebo něco podobného. Takže víceméně k tomuhle šílenství se přihlásila, to už jste zmiňoval se vám vztahu k té mobilitě občanů, takže nečeká nás nic dobrého. Tady další dotaz, nečeká, já se taky obávám. Přeji pěkný podvečer, další dotaz. Pane Skalický, jsme jako Česká republika kamarádi s Trumpem? Ptá se Bohumil Gruber z Brna. No, to se musíte zeptat pana prezidenta, ten vám asi odpoví, že určitě ano, ale nemůžu za něj mluvit, musíte zeptat jeho, musíte zeptat pana premiéra. Pan premiér byl u pana prezidenta Trumpa hostem nedávno, takže já se domnívám, že asi taky ano, ale je otázka samozřejmě, co naši vedoucí představitelé udělají v roce 2020, to znamená v rámci amerických voleb. A jak se budou chovat třeba, když si, že pan prezident Trump ty volby prohraje. To nevím, ale jako samozřejmě takhle. Pan prezident Trump je legitimní představitel Spojených států a je nejméně minimálně slušné ho prostě takto brát. To znamená, já si myslím, že naši představitelé to takto berou, ale samozřejmě v těch politickém zákulisí určitě máme dost jedinců, kteří budou pomáhat jaksi panu prezidentu Trumpovi mydlit schody a kteří budou pomáhat té velice jaksi nebezpečné protistraně, která je představována jak demokratickou stranou a z té demokratické strany se vyčlenili ty čtyři reprezentantky, o kterých pan prezident Trump se vyjádřil, že by měli jaksi se vrátit tam, odkud, kde mají té své kořeny, aby do těch zemí chaosu, zmaru a zločinu, aby těm Spojeným státům neškodili. Takže samozřejmě podobné škůdce tady máme a najdeme je třeba v okolí Bakaly a podobných jedinců. Tak máme tady další otázku. Dobrý večer, pane Skalický. Byli podle vás Američané před 50 lety na měsíci s lidskou posádkou? Existuje řada Nepochybně ano, protože kdyby nebyli,
tak tehdejší možnosti jaksi Sovětského svazu podvod odhalit nepochybně byly a samozřejmě Sovětský svaz tam vyslal několikero lunochodů a bral tam tak vzorky a podobné věci, které samozřejmě tady byly komparovány s těmi americkými. A kdyby to byla jaksi nějaká jaksi kamufláž, tak pochopitelně v té době tenkrát za studené války by Sovětský svaz tuto kamufláž velice rád jaksi zveřejnil a skandalizoval. To znamená, nepochybujeme o tom, že Američané na měsíci opakovaně byli, včetně toho použití těch vozítek. A já se domnívám, že samozřejmě ty historické artefakty na měsíci leží a naše generace se ještě, až se člověk na měsíc vrátí, tak se bude moct přesvědčit o tom, že tam skutečně ty artefakty jsou. Vidíte, a já na rozdíl od vás jsem přesvědčen, že tam nebyli, že to byla v podstatě, že to byl humbuk. A řeknu vám jednu věc. Proč já jsem četl v knížku, vyšla ve Spojených státech v roce 1974 a autora na mě nechtějte, já si ty jména nepamatuju, tady u nás nevyšla v překladu, kde se jasně hovořilo o důvodech, proč tam Američané nemohli být. A jeden z těch důvodů, který jste zmiňoval, proč tehdejší Sovětský svaz mlčel a neřekl ani ano, ani ne, tak byl ten, že tehdy Rockefeller se na setkání s tehdejším představitelem Leonidem Brežněvem setkal na utajované schůzce a zamlčení mu nabídl výstavbu automobilky v Toliaty, výstavbu automobilky Kamas, výstavby traktorového závodu a výstavbu závodu na zemědělské stroje. Tyto závody zafinancovala nadace Rockefellerova a byla tam jediná podmínka, nemuseli to platit, byla tam jediná podmínka, že se nebudou vyjadřovat k misi Apollo. A jestli si, pane Skalický, pamatujete, tak představitelé sovětského kosmického výzkumu nevydali o přistání na měsíci jedno jediné prohlášení. A jsou tam další důvody, ale to bych se... Já se domnívám, že tato akce by skutečně jaksi zamlčet nešla. Určitě by to od té doby někdo proflák. A co se týče výstavby Toliaty, tak je potom poměrně dost dokumentů o tom a Sověti to poměrně dost draze těm Italům zaplatili. To znamená, není to o tom, že by jim to někdo daroval, ale byla to ta výstavba Toliaty, včetně toho města, stála Sovětský svaz poměrně dost velké prostředky. Který na to dostali od Rockefellera. A já se právě přesně tak, jako já se domnívám, že to odčerpalo příliš mnoho prostředků z jaksi sovětských na to, aby to byl jen tak dárek, aby se v tom ten dárek skoval. Jo? Takže nedomnívám se, že to je jaksi objektivní vysvětlení těch skutečností, že to Rockefeller zaplatil Toliaty a za to prostě. Navíc ty dohody mezi Fiatem a sovětskou vládou začaly vznikat ještě před přistáním na měsíci. Ale jistě, to se nevylučuje. To se nevylučuje. Oni potřebovali, aby nebylo vydaný žádný komuniké a taky nebylo. Ale to jsou otázky úplně mimo naše téma. Ale mezi tím došlo v Sovětském svazu k řadě přemetů, ať už to byly otázky z pokusu o svržení Gorbačova, kdy fakt generálský puč, ať to je ta kritizující komunistická frakce v současném Rusku. To znamená rozhodně, kdyby tyto skutečnosti jaksi byly v Sovětském svazu, potažmo nyní v Rusku pod pokličkou, tak je někdo vytáhne. Já jsem slyšel vyjádření jednoho zatím ještě žijícího ruského kosmonauta na otázku toho novináře odpověděl, že o této záležitosti hovořit nebude. Nechtěl se k tomu vůbec vyjadřovat. Ale říkám, je tam spousta pro a proti Van Allenovi plásy a tak dále,
A proč teďka už to pětkrát odložili a nakonec to úplně odložili, že už tam nepoletějí a takovýhle věci. Ale je toho moc, to by jsme měli, to by bylo na jiný pořad. Takhle, Van Allenovy pásy, tam je problém, tam je ten americký experiment s tím výbuchem jaderným na oběžné dráze. To je samozřejmě poměrně věc, teda, o které se příliš nemluví a která samozřejmě může mít vliv na změny nějaké klimatu nebo čehokoliv na Zemi. To odešlo v 60. letech, ale jako upřímně řečeno, nedomnívám se opravdu, že by prostě to neprasklo. Jo? Jako je to by byl tak velký podvod, do kterého by muselo být zataženo tak obrovské množství lidí, že někdo z nich by promluvil. Já nevím, promluvili. Určitě si pamatujete vystoupení, je to rok 2007, je to 12 let, pan generál Wesley Clark, který prostě byl jeden z vrchních amerických velitelů a prostě dostal v rámci, jestli se mu nějaká katarze prostě došla, takže dostal záchvat pravdomluvnosti a je to na internetu ten jeho památný projev, kolik zemí ještě napadneme. Takže a to bylo z velice úzkého okruhu amerických vojenských činitelů. A tohle to znamená zorganizovat stovky lidí, kteří by hráli tento humbuk, aby někdo z nich, a řada z nich je mrtvých, to znamená, aby třeba na smrtelné posteli prostě neřekli, že to byl humbuk, to opravdu považuji jaksi zpravodajsky, organizačně za nemožný. To je, tato věc by se prostě v tomto rozsahu takto udělat nedala. Já jsem, říkám, čet tu americkou knížku, já jsem přesvědčený, že tam nebyli. Ale říkám, každý má nárok a právo na svůj názor. Já mám ne, je potřeba si vážit jaksi názoru, ale samozřejmě s tímto názorem se já jaksi neumím stotožnit, protože říkám, nedokážu si vůbec představit organizační zajištění takového podvodu. Bylo to, v té knižce to bylo popisované. Já jdu na další otázky, protože bychom se dostali do diskuze o měsíci a já opravdu ten pořad není o přistání na měsíci. Já jsem reprízoval pořad, kde jsem o tom hovořil všechny pro a proti. Ale zeptám se, pan Jiří Spardubic na těch se ptal, že čekl ví, to je o tom, o té kameře v tom bytě, v tom domě. Ptal jsem se, že jsem četl výklad, kdy bez souhlasu bydlícího trvale přítomného a na místě, kde jde o každodenní záznam, ne tedy půdy a sklepy, kde to není každý den, musí souhlas provozovatel záznamového systému mít. Tam ten dotaz směřoval Jiří Pardubice. Tak já teda tomu teď nerozumím. Tak jestli ten souhlas od vás nemá a jestli to tam je napsaný, pane Jiří, no tak pan Skalický jasně řekl, běžte na ten úřad pro ochranu osobních těch údajů a na to vedení družstva. Nejdřív by se měl zase, berte to tak, že ten člověk v tom domě bydlí, to znamená asi ty porušení těch sousedských vztahů občas jaksi je poměrně kontraproduktivní. To znamená asi nejdřív se obrátit na to družstvo. Snažit se najít nějaký konsenzus, ať zdůvodní, proč to tam je, ať zdůvodní, ať doloží, že to mají přihlášené, ať doloží, jak nakládají se záznamem, kdo k němu má přístup. A teprve tehdy, když vás odmítnou, když se vám odmítnou komunikovat na toto téma, tak jděte na úřad, protože samozřejmě, jestliže úřad zasáhne, úřad uloží pokutu družstvu a jestliže vy jste družstevník, budete se na té pokutě podílet. To znamená, jako já se snažím nehnat lidi do sporů, ze kterých nebudou nic mít, kde budou všichni poražení. Je potřeba opravdu se snažit najít konsenzus, jestliže vy nechcete, aby se to nahrávalo, tak ať vám doloží na základě čeho se to nahrává. To znamená, jestli skutečně je to registrováno, jestli uvedli úřadu veškeré skutečnosti, třeba i vy, že vy s tím nesouhlasíte, jak se nakládá s tím záznamem, jak se dlouho archivuje a kdo si ho může za jakých okolností prohlédnout. Ve chvíli, kdy to třeba není nahráváno nikde a je to v nějaké místnosti, je obrazovka, opravdu nevím, neznám ty konkrétní parametry toho vašeho systému v tom vašem družstvu, jak to funguje. Kam je potřeba, abyste se vyptal toho družstva, abyste vydal návrhy tomu družstvu,
A teprve tehdy, když to družstvo řekne, my se s tebou nebudeme bavit, prostě protože jsme tě přehlasovali nebo něco podobného, tak teprve v tomto případě skutečně se obrátit na ten úřad, kam, jestliže tam porušili, to znamená, jestliže skutečně dělají něco protiprávně, a já nevím, jak to tam dělají, tak bude uložena pokuta a vy jako družstevník samozřejmě se budete spolu podílet na její úhradě. To je všechno, co vám můžu říct. K tomu se nedá asi nic říct. Tam je možnosti daleko moc, třeba si to ty družstevníci odhlasovali demokraticky a jestli je většina proto, tak ta menšina se musí podřídit, já nevím. Ale tam hlavně tam záleží na tom, jestli se to nahrává, kam se to nahrává a jak se s tou nahrávkou jak se zachází dál. Ano. Tady mám další docela zajímavý dotaz. Dobrý večer, pánové. Na co zbrojní průkaz? Důležité je umět se zbraní zacházet. Jeden profík, voják, říká, nejlepší je luk a prak. Nejsou slyšet, a těžko se určuje, odkud šla střela. Děkuji za pořad, Linda. Luk a prak samozřejmě jsou to zbraně starověké. Je tam problém s tím, že vystřelíte jednou, pak to nějakou dobu trvá. Ten luk je poměrně dost nápadný, když s ním jdete po ulici, to znamená, jako skryté nošení luku asi nebude možné. Co se týče praku, tak samozřejmě, jestli myslíte ten klasický prak, co mají kluci, no tak tím spíš můžete někoho naštvat. Ten prak, který známe ze starověkých kreseb, tak ten opět se bude nosit poměrně těžce a samozřejmě ve chvíli, kdybyste se měl bránit proti většímu počtu útočníků, což je asi to největší riziko, které jaksi by nám hrozilo, že nás obklopí 3, 5, 10 útočníků a budou po nás něco chtít nebo si budou chtít zahrát nějakou hru s nějakými členy naší rodiny, na kterých nám záleží, popřípadě nám budou chtít podpálit střechu nad hlavou, tak samozřejmě ten luk nestačí. A samozřejmě, že vojáci nebo lidi od speciálních jednotek říkají, my si tu zbraň seženeme od toho protivníka. To znamená, oni nějakým způsobem počítají se s nějakým ozbrojeným protivníkem a s tím, že teda v rámci nějakého střetnutí ho ozbrojí a ozbrojí se tou zbraní toho protivníka, ale samozřejmě ani ten protivník nemusí být ozbrojen právě, když bude ten protivník útočit v té převaze, co se týče počtu těch útočníků, tak samozřejmě jim stačí, když budou mít klacky nebo nebudou mít nic, nebo budou mít nože. A tam pochopitelně ta obrana tou střelnou zbraní je poměrně docela důležitá. A hlavně to, co říkám všude a na každé přednášce, je to, že střelná zbraň umožňuje ten nejmírnější způsob obrany, a to je pohrůžka střelnou zbraní. To znamená, nemusíte nikoho zranit ani zabít, stačí jak si tu zbraň dostatečně rázně prezentovat a ten útok by měl, pakliže ty lidi mají soudnost, aspoň nějakou základní zachovanou, nejsou pod vlivem drog nebo nemají 4 promile, tak by měli zareagovat a měli by ten útok ukončit a zmizet. Psychologický aspekt. Přesně tak, to znamená víceméně vyřešit to střetnutí bez krve, bez zranění. Prostě ukončit to, co docílit toho, co potřebujete, to znamená, že budete v bezpečí, budete mít klid a přitom nemusíte nikomu ublížit, pakliže ten útočník bude mít rozum. Další dotaz. Pardon, že se tolik ptám. Jak vidí pan Skalický, Rakousko bude taktéž islamizované? Mají jich tam dost, ale snad nejsou takové gumy jako Němci. Díky, Petr z Prahy. No, Rakousko je poměrně hodně zasaženo Balkánem, balkánskou islámskou imigrací, trošičku tam zasahuje turecká imigrace, takže Rakousko bych spočítal s tím, že spíš bude zasaženo právě stejně nebo obdobným způsobem jako Německo a třeba později, ale pravděpodobně podlehne. Navíc jsem nedávno, pane Skalický, čekl, že malé Rakousko tam má 800 tisíc z těch arabských a afrických migrantů. 800 tisíc. To je ale
víceméně, ty tam ještě nebydlí, ty tam ještě nejsou doma, ale poměrně dost poskytovali azyl jaksi islámu věřícím lidem z Balkánu v rámci jugoslávských válek. Ano, ano, to je právě ten problém, jak jsme viděli u toho Srba. Jo, jak jsem o tom hovořil, to byl Srb, který je muslim. Takže tady tam, a ty jsou nejhorší právě, to jsem četl takovou stať z Německa, kde oni se říkají, že nejhorší a nejradikálnější je třetí generace islámu věřících Turků. Protože hodně Turků od islámu, těch původních, co tam přišli v 50. 60. letech, tak od islámu jako odešlo, sice nekonvertovali, ale jsou takový mírný, kdežto třetí generace těch mladých potomků, těch původních Turků, tak ty patří k nejradikálnějšímu islámskému křídlu v Německu a mají na triku ty nejhorší věci. Takže možná to Rakousko dopadne nějak podobně. No, podobné zkušenosti jsou ve Francii, kdy ten vlastní imigrant, který přišel z islámské země, z Alžíru, z Maroka, to znamená z těch bývalých francouzských kolonií, tak byl naprosto normální, začlenil se, zasadil se, ale ta druhá a třetí generace již je problematická, protože pochopitelně nemůže najít to své místo ve společnosti, nepatří ani tam, ani tam, a pochopitelně se radikalizuje a vznikají ty nešťastné zóny, kde francouzské právo neplatí. A to je právě z těchto potomků těch původních imigrantů, kteří bez hlediska bezpečnosti pro Francie problém nebyli. Já bych, pane Skalický, řekl, že mnohem hůř než Francie a Německo na tom je Švédsko. Protože ve Švédsku tam původní tyhle ty migranti vůbec nebyli, ale protože mají mnohem štědřejší dávky, tak se tam všichni hrnou. A dneska nedávno jsem četl, že Švédsko už je v podstatě nezachranitelné a hovoří o tom i fakt, že každý rok odcestuje trvale ze Švédska na 30 000 lidí. Takže lze předpokládat, že za pár let švédský původní obyvatelstvo bude menšině. No, Švédsko, to je kapitola sama pro sebe. Já jsem měl tu čest se sejít s rodinou, která emigrovala po roce 68 a to bylo ještě za starého režimu, takže mimo území tehdejšího Československa jsme se sešli s touto rodinou, s mojí paní a ta emigrantka, dcera těch emigrantů, která v současnosti dneska jí může být kolem 70, tak ta říkala jako věci, na které já jsem tenkrát v tom roce 85, nebo kdy to bylo, koukal jak z jara, nicméně došel jsem časem, že prostě měla neuvěřitelnou pravdu. A ta říkala, že Švédsko je laboratoří jaksi vývoje Evropy a že to, co je ve Švédsku, bude ve zbytku Evropy tak za 15 let. A to mi řekla ta paní v roce 85. Věděla to, byla nesmírně inteligentní. A když jaksi moje paní se ptala třeba na sociální zabezpečení matek, rodin a tak dále, tak samozřejmě jí bylo vysvětleno, jak prostě dostává rodina chůvu, pakliže je třeba matka nemocná a podobné věci, tak moje paní se nad tím radovala tenkrát a ta velmi inteligentní paní ze Švédské říkala, hele, neraduj se nad tím, protože ono to má velmi stinné stránky a není to jednoduchý. A takže jak vy jste načal problém Švédsko a demografická struktura Švédska, to znamená to, že dokonce už i ve mé širší rodině žije jeden švédský emigrant, skutečný Švéd v České republice, tak je tam další problém a to je co bylo nosné téma dnešního pořadu a to je právě to šmírování a omezování práv občanů. Takže Švédsko je laboratoří včipování lidí, to znamená, tam už skutečně jsou skupiny lidí, kteří se dobrovolně nechávají čipovat, aby víceméně ta kontrola nad nimi byla
dokonalá. A další laboratoř lidí, která tam je, je právě ve zrušení plateb hotovosti, kde ve Stockholmu už máte čtvrti, kde je problém cokoliv zaplatit jinak než bezhotovostně. Prostě tam hotovost končí a to je právě ten, vždycky si vzpomenu na slova té bývalé Češky, tenkrát u Švédky, která mi říkala, jsme tady laboratoří Evropy a to, co je u nás, bude u vás za 15 let, takže skutečně Švédsko je jaksi první v tom v likvidaci hotovosti a v čipování lidí v Evropě. Takže upřímnou soustrast Švédům a obávám se, že ta švédská emigrace, ať už k nám nebo kamkoliv jinam, až nějaké další země, třeba do Ruska, do pobaltských zemí, že bude rychle narůstat. Máte pravdu, já jsem četl, zase bylo to ze zahraničních tisků, že Švédsko bylo vytipováno jako, jak jste správně řekl, laboratoř Evropy, jako vzorový stát, tam bylo napsáno, jako vzorový stát a podle toho, jak bude ty novoty přijímat švédská veřejnost, tak ty konstruktéři těch změn v Evropě budou postupovat i v ostatních státech. A jak jsme tady hovořili o tom, že si nejlepší systém je, když si lidé plácají, tleskají svému zotročení, tak když se začalo propagovat čipování lidí s tím, že se jim začaly dávat čipy do té kožní laloku mezi palcem a ukazováčkem u té dlaně, tak ti Švédové tomu tleskali a říkali, no to je výhodné, já nemusím mít klíče od baráku, od auta, od bankomatu, všechno to mám tady v ruce, jenom takhle dám ruku. Oni tomu ještě popravdu, pane Skalický, tleskali. A to je nejlepší no, stav. Tleskají dodnes. A tleskají tomu dodnes. A ta situace je tam taková, protože občas právě jako to tam dostávám, že skutečně tam dochází i k rozvratu rodin, kdy jeden Švéd prostě se nenechá debilizovat a volí demokratickou stranu a ten zbytek rodiny se na něj sype a označuje ho prostě přívlastky, že je fašista, rasista, já nevím, co všechno. Ano. A že nechce že se postavil tomu zmaru, který ve Švédsku je, tomu konci civilizace. A skutečně prostě tam dochází k rozvodům, děti přestávají znát rodiče, rodiče přestávají znát děti. Takže ta společnost se tam skutečně krásně rozbíjí. Něco, co by tady chtěli ty chvilkaři, nějakým způsobem jsme se mydlili mezi sebou, tak tomu tam skutečně dochází právě i mezi těmi rodilými Švédy. To znamená, tam vzniká skupina ta vetřelecká, která víceméně tam přináší ty jevy, které pochopitelně jsou obvyklé v jejich domovině. A ty domácí Švédové, rodilí Švédové, tak ty pochopitelně se začínají prát mezi sebou, mezi tou skupinou, která již je zcela indoktrinována, která je debilizována a přesně jak jste popsal, tleská tomu, že se může nechat očipovat a těm, kterým zbyl ten zdravý rozum a kteří hledají útočiště asi dneska už v jiných zemích. To, co jste říkal, já to vím, takže mě to, když jsem tam četl o tom, jak to v tom Švédsku vypadá, takže tam jsou třeba už města nejenom Stockholm, ale Göteborg, Gävle, která jsou prakticky až na vzdálená předměstí ovládaná muslimy. Ty tam vládnou nezadržitelně. Dokonce už tam jsou požadavky, aby tam vyhlásili Švédsko jako první islámský stát v Evropě. A když říkáte, že se ještě Švédové začínají mezi sebou mydlit, tak je to přesně ta taktika, kterou úspěšně používali američtí dobyvatelé západu, kdy poštvávali proti sobě Indiány. Protože tam, v té době dobývání západu, tak tam neexistovaly dva kmeny, které by spolu neválčili. No a samozřejmě Američani potom vybili ty poslední a ten zbytky, co přežili, dali do těch kempů. Takhle přesně to teď funguje v tom Švédsku. Přesně tak. Poslední dotaz. Dobrý večer, pane Skalický. Jak vidíte vývoj
s Iránem. Já vím, že to nepatří k tomuto tématu, ale je to otázka bezpečnosti i našeho národa, protože my jako členové NATO, kdyby vypukl ozbrojený konflikt mezi Iránem, potažmo Čínou a Ruskou federací, tak bychom byli první na řadě, píše posluchač Ivan. No, takhle, existuje řada jaksi předpovědí případného konfliktu. Všechny předpovědi samozřejmě se sjednocují v tom, že porážka iránské armády by byla poměrně rychlá, poměrně bezproblémová a že Američané by v případě konfliktu neutrpěli žádné velké ztráty s tím, že samozřejmě by pravděpodobně došlo k obětování těch lodí, včetně letadlových, které tam nějakým způsobem v současné době jsou. Ale pochopitelně jakýkoliv konflikt v oblasti Iránu a Hormuzského průplavu nebo průlivu by znamenal nárůst cen ropy, počítejme od 150 do 200 dolarů za barel. To znamená výrazné zpomalení světové ekonomiky. Nedomnívám se, že by Ruská federace jakkoliv chtěla nás dotovat, to znamená, ta by respektovala ten nárůst cen a my bychom to museli respektovat taky. Ta těžební zařízení, která jsou v té oblasti, by pravděpodobně byla poměrně značně poškozená. Pakliže chytnou ropné vrty, tak můžou hořet i několik let. Není to úplně jednoduché to řešit a není úplně jednoduché obnovovat těžbu. Takže ten nárůst cen ropy by mohl být poměrně i dlouhodobý. Pochopitelně Iránci nejsou Arabové, Iránci jsou Peršané. Já bych řekl, že jsou, co se týče vedení války a jaksi národní hrdosti na tom, o hodně lépe než Arabové. To znamená, že by v tom Iránu klid nikdy nebyl a ta země by pravděpodobně dobyta v tom skutečném slova smyslu, prostě, že by byla porobena tou americkou invazí, by asi by to ti občané netrpěli a vznikl by tam jakýsi druhý Afghánistán. Takže a to je samozřejmě ta varianta, že ten konflikt by zůstal omezen na střed Spojených států a Iránu. Ve chvíli, kdyby do toho došlo k jaksi zamontování dalších zemí, tak otázka je, když se do toho zamontuje Izrael, jak zareagují ostatní arabské země, protože samozřejmě islám a judaismus jsou antagonistické a pravděpodobně bude snaha ze strany ze Spojených států, aby se do toho Izrael příliš nemontoval, protože by pochopitelně politicky sjednotil ten islámský svět proti této válce nebo proti tomu útoku na Irán. Ale ve chvíli, kdy to mělo zasáhnout jaksi vojenské síly Číny nebo Ruské federace, tak už se o tom nemusíme dál bavit, už by to nebyl náš problém, protože bychom tady nebyli. Na to se otázkou ptal náš posluchač Ivan, protože z toho má strach. Já taky. Samozřejmě, ale já věřím, že Rusové by to asi vzali pragmaticky a samozřejmě by asi využili toho ropného šoku. Nicméně otázka je samozřejmě, jaké překvapení Irán má. Tam je možné, že samozřejmě Irán v současné době už ty jaderné zbraně má a že by je neváhal v této situaci použít. To nikdo neví. Ta překvapení můžou být naprosto jaksi fascinující, jo? Protože pochopitelně ten iránský režim prapodivný od pádu šáha je tam velmi dlouho. Došlo k řadě akcí, ať už izraelské tajné služby nebo neznámých tajných služeb proti iránským vědcům. Nicméně samozřejmě ta snaha vytvořit jaksi náplň jaderné zbraně tam je dlouhodobá a my nevíme, jak byli úspěšní. Já si myslím, že to neví asi nikdo na světě. Přesně tak. Já si myslím, že já se obávám, že ji mají taky, protože oni jsou sebejistí. No nic, pane Skalický, já vám děkuji, jako pokaždý, když tady si takhle pěkně povídáme, že jsi si na nás udělal čas.
měli jsme velký zájem posluchačů. Omlouvám se těm, na které se nedostalo, protože to se nedalo zvládnout. Takže si ty svoje otázky schovejte na příští pořad, protože já za nějaký čas pana Skalického zase oslovím, abychom si takhle popovídali. Pane Skalický, ať se vám daří všechno, co děláte, a děkuji za pořad a za váš čas a přeju hezkou dobrou noc. Já děkuji vám i posluchačům. Krásný večer. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a to bylo z dnešního pořadu všechno. A protože jsme se bavili tady o tom nebezpečí, já tady pustím na závěr písničku a během ní předám vysílání dalšímu studiu. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji vám taky dobrou noc.